Lidi, zdravím vás u mého prvního pohledu na hru South Park The Stick of Truth. Stick of Truth, dohazuji slovou dobře. A vím, že dlouho nevyšlo video, měl jsem nějaké problémy s Frapsem a taky s renderovacím programem, tak jsem dlouho nemohl vydat video, ani nebyl moc čas, tak se za to omlouvám tenhle týden. A řekl jsem si, jak vám prostě to vynahradit, tak jsem si řekl to, že když máme Stranded Deep a Tomb Raider 2013, takže bych přidal jako chuťovku ze začátku, vydám tak 1, 2, 3 díly po sobě a uvidím váš ohlas, jak se vám to bude líbit podle lajku, a přidal bych tady South Park The Stick of Truth. Uvidím vlastně váš ohlas, uvidím váš ohlas, jak se vám tahle hra teda bude líbit. Zkoušel jsem to, hrál to na nejvyšší detaily, hru mám kompletně v češtině, nevím, jak to bude s DLCčkama, nějaké tady mám, hru mám totiž stáhlou, takže doufám, že i ty DLCčka to pokryje, nevím, co tam všechno je. Hrál jsem to asi 20 minutek, abych jenom zkusil, jestli mi ta hra bude bavit, baví mě to, je to fakt prdel, takže opravdu je to fakt sranda. Samozřejmě sprostá mluva, taky si do toho budu přidávat, takže slabším osobám můžete tady tohle Let's Play sérii nesledovat, a jinak doufám, že se vám teda tahle série bude líbit, nevím, jestli ji natočím celou, budu se snažit, jako rád snažím se ty série dokončovat, ale já se dokončuju série, jak vás to baví na lajkách, dislajkách, když převažuje počet dislajků, tak tu sérii ukončím a nechám ji tak, protože to potom nemá cenu, když se vy na to nedíváte, tak já to zbytečně třeba točím, mě to sice baví, ale to si můžu dohrát ten zbytek za kamerou, takže na aspoň 5 lajků pro druhý díl, budu to dělat takhle po 5 lajcích a zhlédnutí, to je mi tak jedno, hlavně když tam bude aspoň těch 5 lajků, takže bez dalších řečí bych se vrhl hned do hry. Jo. Jinak budu si hrát i za tam tu postavu. Ať něco aj tak vím, a teďka na starý Cartman ubere do děje. Deep in the lands of Zaran, the humans of Koopa Keep struggle to stay alive as they are attacked by the wicked drow elves of Larnia. Darkness falls as the humans beg their king to save them, a noble king known only as the Grand Wizard. For 1,000 years the battle has been waged, with only the bravery of the Grand Wizard to protect his human followers. But even though the Wizard King is so undeniably cool, the Drow Elf armies continue their attacks. They seek the human's most treasured relic, the Stick of Truth. But the tides of war are soon to change, as news of a new kid spreads throughout the land. In order to save the humans, the Grand Wizard must get to the new kid, before the Drow Elf can manipulate his man, and use him to take the sacred relic from human hands. For whomever controls the stick, controls the universe. Tak, jsme tady. Jak jste jinak viděli? Asi tak. Vlastně si dáme třeba takové, necháme je do takovéhle hnědé barvy. Oblečení, to se stejně bude měnit, tak z začátku si dáme třeba tak, to se stejně by mělo hned měnit. Jinak, když bych řekl toto, co jediné, tak vím,
tak je, že tohle je propracované RPGčko. Budeme bez brýlí. Tohle je jinak propracované RPG. A je to vlastně všechno ze South Parku, to samozřejmě tady můžete vidět. Jinak sám jsem South Park nějak extra nikdy nesledoval, takže tohle všechno je pro mě novinka, takže uvidíme, možná se na to až sem tam podívám. Zatím mi to zaujalo, takže tak. Well, I think that's everything. We did it, hun. We're really moved in. It's a new beginning for us. Things are finally going to be good. Do you really think it will be better for him? They won't look for him here. We just need to make sure he doesn't attract any attention. Come on, let's see how he's doing. Sweetie, hun, you all dressed? Hey, champ, how do you like your new room? I know it's a big change for all of us, but, son, do you remember why we moved to this quiet little mountain town? He doesn't remember. He doesn't remember at all. That's good he doesn't remember. Sweetie, we want you to have lots of fun here. Why don't you go out and make some friends? Right, get outside and play, son, like normal kids. We've got some money for you on the kitchen counter, sweetie. Just be back before it gets dark. Yeah, we love you too. Ne, tady máme první úkol, který se jmenoval Najdi si nějaké děti na hraní a jmenoval se Nový ve městě, myslím. Jinak hra jede na 30 fps. Tak doufám, že to pojede i v bitvách. Jinak doufám, že jdu dobře slyšet, protože první díly se nedaří. Většinou. Tak, omlouvám se, jsem musel udělat menší střih a doufám, že tak, že to půjde stabilně, zatím se to z 30 fps ani nehlo na ty vysoké detaily, což jsem zatím docela rád. Dnes tady můžeme vysrát, ale opravdu se mi to nikdy nepovedlo. Ne! Já to mačkám, to moje esko, já ho drtím, ale nikdy se to prostě nepovede. Jinak můžete zapnout sprchu. A víte, on nedává vůbec zmrt. No, necháme to zaple, vytopíme dům. Tak, jinak hra je od Ubisoftu, to už byste měli znát, jako není to novinka, je to poněkud starší hra, ale já ji hraju jako kdyby poprvé, nic o ní nevím, takže je to dobré, tohle je na natáčení většinou vždycky lepší, mám to takovej ten first feeling, myslím, že se to tak říká, prostě první momenty. A RPGčka mám fakt rád, Skyrim, prostě to je úplně líbovka, takže dobré. Tak, nováček ve městě, no, tak se to jmenovalo, jdi ven, najdi si nějaké kamarády, se kterými můžeš přátelit, jasné. Dobré, tak, jinak jako RPGčko je to skvělé, zatímco jsem hrál tu chvilu, tak těch 20 minutek, tak mi ta hra fascinovala, samozřejmě, že jsem se to rozvěděl. Vidíš, tady si, oni si takhle hrajou právě, že na to a my se no fair, that's cheating. I'm gonna tell my mom. Thanks, kid. I didn't realize he had a health potion. My name is Butters the Merciful. I'm a paladin. I live right next door to you. We should be friends. Ano, tady tohle vlastně je Facebook, kde dostáváme nové přátelé, co jsem tak vím, a oni tady píšou své statusy, jinak inventář, zatím nic nemůžeme mít, protože ještě jsme vlastně ještě nikde nejsme. You should speak with the Wizard King. He's been talking about your arrival. Jo. The wizard lives this way, in the greenhouse, over there. Tak, jdeme. Hey, where are you from? Where'd you live before moving here? Jo, my vlastně asi nemluvíme, no. Do you like Colorado? A tady je Cartman. All hail the Grand Wizard! So, you are the new kid. Your coming was foretold by a Coldwell banker. I am the Wizard King. But the time for talk is not now. Let me show you my kingdom.
Inagum. Oh, who's your new friend, Eric? Shut up, Mom. Not now. Dívejte. Oh my, is that Spanish? Ta jo, matka, ta je asi fakt kráva. Já jak říkám, já jsem seriál nikdy nesledoval, takže... Ale brzo začnu. Welcome to the kingdom of Koopa Keep. Our weapon shop here is tended by Clyde, a level 14 warrior. Here you can see our massive stables, overseen by the level 9 ranger, Scott Malkinson, who has the power of diabetes. And here, of course, is the breathtaking and lovely Princess Kinney, the fairest maiden in all the kingdom. Don't ask why Kinney wanted to be a chick, it's just how he seems to be rolling right now. Yay! Jinak jediné, co jsem předtím viděl, je, že když utrhneme tuhle květinu, tak to můžeme dát Kennymu. Dobroš. Květiny pro princeznu, úkol dokončen, ano, ano. Jinak jak tady, no mé I je inventář, že já můžete si, máme nového přítele, máme celkem dva přátelé a... You have been sought out, new kid, because humans everywhere are in great danger. I need something from you, and in return, I am prepared to allow you into my kingdom. I know you are very excited. It's time for your first quest, but first, please tell us thy name. Já opravdu nevím, jak se to bude jmenovat. Jediné, co jsem se tak díval na jedno, prostě na Agraela, prostě na Let's Play, tak je tam hodně prdění, co nás tady bude Cartman učit. Prej jsem se tak díval, jako doufám, že to neberete jako spoiler, ale podle mě to všichni znáte, tak bych se jmenoval třeba Smraďoch. Mám to napsané, doufám dobře. No, dejme tomu, že jo. You entered Douchebag, is that correct? Are you sure you want to keep the name Douchebag? Já nevím, co nám dát, jestli si nechojí jméno. Nechci. Tak ano, chci. Very well, douchebag. You will now choose a class. No, budeme douchebag. No, tady to je vlastně hodně důležité, jestli budeme nějaký žid. Žid. So I guess we'll never really be friends. Žid určitě nechci být. You look sneaky enough to be a thief. To je docela dobré. A mage is like a wizard, only not as cool. No, to je mák, to taky nevypadá špatně, fighter. Já bych to chtěl zkusit za Tifa, protože na mojí sekundární postavě hraju za fightera, takže zvolíme si Tifa. Ano. We welcome to our kingdom, Douchebag the Thief. Hooray! Now please, go and visit the weapon shop. Procure yourself a weapon and we shall teach you to fight. Jo, okay. Would you like to see my wares, weary traveler? Perhaps you would like to hear tips and... Když chceme koupit zbraň a lupičová dýka. Já mám jinak předtím tamto. Židovská hůl, kouzelnická, jo, takže tady to je všechno tak, jo, dobré. Ah, a lovely purchase. Ale my jsme na tom takhle. Dej Kennymu narcis, to už jsme dali, kup si, jo. To už jsme všechno dali, teď si ho vybavíme. Tak. Ah, you have procured a weapon, yes. It's now time to teach you how to fight. I want you to take your new weapon and, with the bravery of a noble knight, beat up Clyde. What? Kick Clyde's ass, new kid. What I do? I'm the king, Clyde, and the king wishes to be amused. Go on, new kid, kick his ass. Ej, fakt tohle je fakt boží. Doufám, že ty titulky čtete, pro vás jsem obstarali tu češtinu, takže jako ej. No, Clyde, it's like olden times. You have to wait your turn. Like in the Middle Ages, Clyde. I know it's lame, Clyde, but that's how we're fucking doing it. All right, douchebag, bash Clyde's face in. Don't be shy. Takže. Jinak, funguje to tady na, vlastně na kola, takže můžeme takhle. Zdrav pozdě! That all you got? Určitě ne. Oh my god, it's butters all over again. Okay, look, try putting your back into it at the last possible moment. Nesmíme být tak hrozný, musíme, já, mi to moc ještě nešlo. I dodged that. Oh, hell yeah, Clyde's your bitch! Alright, Clyde's wearing armor. In order to hurt him, I want you to hit Clyde as hard as you can. Jo. Já nejsi zvyknu na ty útoky. Kick? Oh,
Oh shit, dude, I think I see blood! Fucking nice, bro. It's exactly what you do to guys with armor like that. Okay, listen up. The key to surviving in battle is not to get hit in the bowels. Clad, it's your turn to attack. Douchebag, protect your bowels. Tak mě nešlo ještě to krytí. Počkat. Prepare okay. yourself. Yes, that's what I'm talking about. Dude, you're already way better than Clad. Yo, yo. All right, it's time to use your heroic powers. Using your ability takes power points, or PP for short. PP. If you have a fucking better name for them, then fucking say it, Clad. Fucking asshole. I'm the king, and I say it's PP. Douchebag, use your thief ability to make Clad pay for insulting the king. Tak lidi, já vám to hrozně, jak má naš schopnost je bodlit, neboli backstep a PP to jsou vlastně body, no. Didn't count. Tak, teď se mi to naštěstí povedlo. Smile off his stupid face, douchebag. Now do it one more time. Finish him. What? I was going easy. Take this. Die. Dobré, má bleeding. Což je krvácení, máme to dělat ještě jednou. Dobré, pohoda. Naše první vítězství. Dude, that was awesome! You were all like, beam, and Clad was all like, nah, nah. Okay, okay, you proved yourself worthy, douchebag. Now come inside the war tent and I shall let you see the relic. Okay. Tak, jinak fakt, zatím tady je krásně na těch 30 FPS. Well, here it is. The reason why humans and elves are locked in a never-ending war. The relic for which human and elf are willing to die. The Stick of Truth. Just 2 days ago, we took the stick back from the elves. Our kingdom was dying, but now it thrives. For whoever controls the stick controls the universe. Don't gaze at it too long, for its power is too much for mere mortals to look at. Now that you have seen the Stick of Truth, let's discuss your dues. Being a member of my kingdom costs $9.95 for the first week, $4 of which is tax deductible. Alarm! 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 Someone has sounded the alarm! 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 What is it? The elves are attacking! Oh my god! Defensive positions! Jo, takže útočí na nás elfové, tady je jinak relikvie, ten Stick of Truth. Doufám, že to fakt vyslovu dobře a nejsem jako vyslovovaný. Man the gate! Don't let them through! Give us the stick, humans! Fuck you, drow elf! Come and get it! Clad! Guard the Stick of Truth while we defend the fortress! Aye aye! Aye aye, we're not playing pirates, Clad! Douchebag, this is your chance to prove yourself. Hold off the asshole elves at all costs! Jinak opravit ty Cartmanovy hlášky, to je prostě něco. Jdeme nejsi koho starý. Tyjo, teď se zase nevím, jak se jmenuje. Ne, Karne. Buffer, blokování. Suck my call. Ah, jo, tohle vlastně nejde, no, tady nás se prvé učí. Takže nám... jo, léčivý lék tvar. Chipsy asi. Jo, jo, to zdáme. Už za jedno kolo si můžeme... Dobré. Zatím se nám daří, zatím mi to ne... Kick this helpless ass! Now finish off these elves in the name of the Wizard King! Jo. Dáme si backstep. Krásně na to vůbec. Pohoda, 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 pohoda. Ne. Já jsem nevyblokoval jeden útok, škoda. Great job, douchebag! Tak, jinak jak je takhle porazíte, co tak vím, tak je takhle jenom. Okradete, jo, lech tvar síly, nějaká akční figurka, fragment na pláště, tak, vy můžete k němu přijít a bouknout ho. A vlastně začne boj, že? Jinak nějak předem, jestli ho jde nějak poškodit, to pak nevím. Odvrácení. Jo, jinak se... What are you waiting for, douchebag? That guy's just standing there. Go kick his ass. Jo, nekopej mu prdel. Jo, ten nás vlastně učí. Takže... Oh man, he was totally waiting for you, dude. You can't just hit him like that. You need to try a different tactic to damage him. Look at that archer hiding behind his friend like a wuss. Switch to your arrows, douchebag. Snipe that little bitch.
sweetie, now you can hit the guy in the back. Go for the pink mint. Careful, douchebag. Jak teďka má styl, že umí odrážet šípy a odrazí je na mě, takže vy musíte si hlídat jejich postoje, abyste věděli vlastně, co on... Abyste věděli vlastně, co on bude proti nám dělat. Jo, teďka ho můžem prostě. Nebylo třeba. Great job, douchebag! Jak je rozdrcené šípy, jak to funguje, a jde se na jinak vítězství, samozřejmě levely, že? Proti kočce, jaj. Let's do this, douchebag. Okay, that guy has a shield. Shields are super weak, just hit them with your simplest hit over and over to wear them down quickly. Jo, prostě ten štít musíte rozmlátit. You can't hurt me! Už jsme ho rozmlátili. Kolik tady má napsané štítů, tolik ran jednoduchých, prostě do něj musíme dát, abychom ho zničili. Ten si dal zase štít, no. Dude, don't power attack a shield. That's bush league. Just use your normal attack so you can hit him again. OK, takže normální, jo? Jsem zkoušel ten tvrdý, co by to stalo. Nice try, Apple! Hell yeah, that's how you do it! Jo, dobře, já jsem ho vlastně předtím ještě nedodělal. Power attack his armor! Jo, teď má brnění, právě že proti brnění zas musíme. Ježiš, já jsem debil. Když už to... To jsem zapomněl právě, že jestli jednou už to zkazíte, tak po druhé už to není... Po druhé už to není ono, no. Dobře, podařilo se nám to odrazit. Samozřejmě, že to nezblokujeme vždycky úplně se. Dámy a pánové, omlouvám se vám za střih, ale vypla se mi hra, nevím z jakého důvodu. Takže jsem zpátky u prvního boje. Takže... Okay, if you block takže attack, musíme vlastně ho znova, no. Dáte jedno, já to... Dáme ještě jeden boj, ale z cvičení na prospěch. Stejně po tady těch bojích už to ukončím, už to zabírá hodně gigabajtů zas. Takže... potřebuju opravdu... Potřebuju opravdu to vyrendovat dneska ještě. A doufám, že to stihnu ještě dneska, já opravdu nevím. Dneska jestli ještě stihnu právě. Já se pokusím. Kolik je? No právě 8 hodin. Jo, tady co jsme vy dostali, no. Tak. Právě že cvičení na prospěch toho boje, protože já to ještě tak neovládám. Snad nám to potom půjde. Jo, my to známe. No. What are you waiting for, douchebag? That guy's just standing there. Go kick his ass. Jo, no, a to zase dopadne. Oh man, he was totally waiting for you, dude. You can't just hit him like that. De fakt debil, on nám poradí. A pak řekne, ty jsi debil. Look at that archer hiding behind his friend like a wood. Switch to your arrows, douchebag. Snipe that little bitch. Jinak samozřejmě nové, tady je široký výběr zbraní, jo, a hodně fakt, hodně věcí. Je tohle opravdu libovka, mě se tahle hra celkem dost líbí, doufám, že vám se bude líbit taky. Říkám 5 lajků do dalšího dílu. Tak, má krvácení, a vykrvácel na kolo, takže pohoda. Tak, pobereme loot, vezmeme všechno a rychle jdeme ještě na tady tyhle. A uběhne scéna a rozloučím se prostě s váma. Nerad to taky dělám, tahle hra mě prostě baví. Samozřejmě, že půjdu k svojí sekundární postavě a... Okay, that guy has a shield.
shields are super weak. Just hit them with your simplest hit over and over to wear them down quickly. Budeme tomu set. Vyrendrovat. Jinak jak vidíte, už mi to ne. Trošku líp. Now's your chance. Power attack his armor. That's it. Now finish him. Dáme mu sladěvčky backstep, dokud můžem. Tak, dobře. Jinak samozřejmě musíme klikat i v tom backstepu, dobře, abychom mu dali i bleeding, což teďka se mi to nepovedlo. Ale to snad bude dobré. Drow elf, fall back! Fall back, I say! Yes! Awesome, dude! Take that, you asshole elves! Better luck next time! Na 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 na! We still control the universe! It's gone. What? The stick of truth. The elves got it. That was your one goddamn job, Clyde! To guard the stick of fucking truth! Clyde, you are hereby banished from space and time! What? No! You can't do that! Yeah, I can! You're banished and lost in time and space! Yeah, go home, Clyde! You fought bravely on the battlefield, douchebag. Yeah, the Duke can make me a douchebag, but he sure can't fight. Shut up, Scott. Nobody cares what you think. Anyways, we have a bigger problem now. The Stick of Truth has been stolen, and we must assemble our entire army in order to get it back. But our three best warriors still haven't reported for duty, my king. Our newest member can take care of that. Douchebag, I want you to go out into the neighborhood and find my greatest warriors, Token, Tweak, and Craig. I'm texting their pictures to your personal inventory device now. But beware. The lands outside are full of marauding drow elves, monsters, and sixth graders. Be sure you're well equipped. Now go! And send my warriors here! Fighters, go with him! Okay, takže jsme druhá úroveň, máme schopnost zaremčenou a tak dále. Já jinak doufám, že se vám můj první díl líbil. Samozřejmě, jak vám... Jo, vlajky, že můžeme rychle cestovat. Ok, tady tohle asi. Takže jak vám říkám, chci aspoň 5 lajků. A by byl druhý díl, když bude 5 lajků a bude se to držet, tak ano, ano, a ještě Krajga, ok, takže všelijaké rady od vás, co už jste tu hru bez tak dávno dohráli nebo něco, doufám, že se vám to bude líbit, tenhle díl, doufám, že mám poladěné dobře zvuky a všechno. A tady ze South Parku se uvidíme možná v dalším díle, takže zatím čus čus.